To je Klára. A to je... To je někdo. Já to já. Jak se jmenuje? Zazmíkal. A už to je nějaká dívka. Kolik je? Co dělám? Hádej. Pošopni se. Dělej pošopni se. Pošopni se. Ještě ne. Já nebudu si na to motivit na Mě to víš, že to je na tak to trvá místa. Představte, ne? No, ty Klára, to už znáš ještě. Jo, oni jsou tady známí. Jo. Michala? Slyší mě. Víš taky. Denisa. Denisa. Já jsem Denisa. Já už jsem sama. Já jsem Tereza. A ty se jmenuješ jak ty klučino. Ty jsi Ouzo. Ty jsi nějaký starý ten. Jo, Michal, to jsi starý jaký. A je ti 19. To by to vzal. Kolik musíš? 19 nebo 19. Hej, nech toho. 20 nebo 19. Nebo 20 ne. 25. Vlastně kolik je vám? Určitě ne. No tak to je takový mladý. Mě 14. Počkej se. Mě bude 15. Počkej se. A mě bude 80. Jo, a mě bude 80. Je. Ne, já jsem z Přelouče, já nejsem z Pardubic. Můžu? Třeba. No. A ty taky jsi Kijova?